březnových dnech roku 1947 vrcholilo v pankrátském porotním sále několika týdenní soudní přelíčení z pěti představiteli protektorátní vlády. Národní prokurátor 28. března 1947 po závěrečné obžalovací řeči navrhl dva tresty smrti pro Rudolfa Berana a Jana Sirového. Při vynesení rozsudku 21. dubna téhož roku byly změněny na 20 let Těžkého žaláře. Armádní generál Jan Sirový, který byl zbaven i všech občanských práv a jeho majetek propadl státu, nesl výrok Národního soudu Trpce a považoval ho za akt pomsty. Stojím poprvé v životě před soudem, pronesl tichým hlasem při své obhajovací řeči 31. března 1947. Tuto hanbu nijak nezasluhuji. Dnes slyším, že jsem zrádcem národa. Nespišnil jsem, když jsem měl úspěchy. Neklesl jsem, když byly neúspěchy. Zůstal jsem tím, jaký jsem byl na Sibiři. Stál jsem věrně po boku TG Masarika a doktora Beneše. Nikdy jsem nebyl politikem. Mým politickým vyznáním byla služba národu a státu. Zvláštní souhra dějiných událostí vynesla 22. září 1938 generála Syrového do křesla předsedy vlády těžce zkoušené země. Díky své postavě připomínající novodobého Jana Žižku vzbuzoval naději, že dokáže vyvést osamocené Československo ze zoufalé situace. Objektem obrovské důvěry v očích veřejnosti však zůstal pouze několik dní. Krutý pocit zklamání po přijetí Měchovské dohody připsali lidé na vrub i tomuto muži a mnozí v něm napříště viděli už jenom zbabělce. Po válce byl ve většině médií vystaven odsuzující kampani, v níž byl označován za zrádce národa a neschopného generála bez iniciativy a cti. Snažili jsme se zachraňovat, co se dalo a činy, které jsme provedli a které se nemohou posuzovat z dnešního hlediska, museli jsme učinit. Ba přijmout i urážky, abychom se vyhnuli konfliktu s Němci. Hájeli se před Národním soudem. Hledáli se viník, který způsobil naši katastrofu, nejsem to já ani nikdo ze žijících. Je to nešťastná zeměpisná poloha. Byl to Měchov, který rozhodl o osudu naší země a 15. březen byl již jenom jeho důsledkem. Soud však tyto ani jeho další argumenty nepřijal. A neohrožený voják a legendami opředený legionářský velitel musel při vyhlášení nespravedlivého rozsudku vypít příslovečný kalich hořkosti až do dna. Jan Sirový se narodil 24. ledna 1888 a byl nejstarším mezi sedmi sourozenci v rodině Ševcovského mistra v Třebíči. Po maturitě na Brněnské vyšší průmyslové škole absolvoval prezenční službu jako jednoroční dobrovolník v jednom z regimentů Rakousko-Uherské armády a poté pracoval na několika brněnských stavbách. V roce 1910 odešel do Varšavy, kde na technice zvádl kurz speciálního železobetonového stavitelství. Dostal dobré místo ve stavební kanceláři a čekala ho slibná kariéra. Tu však přerušila první světová válka. Znovu se přihlásil jako dobrovolník do armády, tentokrát do ruské. Varšava byla tehdy součástí ruského záboru. Odjel do Kyjeva, kde se schromáždilo několik stovek Čechů, žijících v Rusku. Říkali si starodruženíci, a vytvořili jádro budoucí české družiny, která se posléze stala zárodkem formujícího se československého legionářského vojska. Sloužil v průzkumné jednotce české družiny a při výzvedných akcích prokázal velkou odvahu a statečnost. Byl často vyznamenáván i rychle povyšován. V lednu 1917 už měl hodnost podporučíka a velitele roty pěšího pluku. Koncem června 1917 se i tato jednotka ocitla u Zborova. Bitva, která se tam 2. července odehrála, byla pro ruskou armádu epizodou. Za to pro Čechoslováky důležitým mezníkem, který byl později propagandisticky využit a Zborov se stal jedním z opěrných bodů zakladatelského mýtu při vzniku republiky. K tvůrcům plánu úspěšného zborovského útoku proti trojnásobné rakousko-uherské přesile patřil i Jan Syrový, ale samotné operace se nezúčastnil. Sledoval z pozorovatelní situaci na předpokládaném bojišti, když přiletěl náhodně vypálený granát protivníka. Sirový byl vážně zraněn a střepina jej zasáhla do pravého oka. Lékaři už nic nesvedli. Černá páska přes pravý oční důlek sehrála v jeho dalších životních osudech zvláštní roli. Ve zítřelé atmosféře vojska, které žilo připomínkami husické tradice, se rázem stal ideálním symbolem, a přineslo mu to označení Zborovský Žižka, což ve spojení s prokázanými velitelskými schopnostmi urychlilo jeho vojenskou kariéru. Po Zborovské bitvě se stal poručíkem, o rok později plukovníkem a v srpnu 1918 generálem a stanul v čele československého vojska na Rusy. Poznáme legionářské anabázy, kdy se jeden čas podařilo Čechoslovákům ovládnout Sibirskou magistrálu, se v červnu 1920 Vrátil s mnoha tisícovým legionářským kontingentem do vlasti. Doma se stal v pouhých 32 letech skutečnou žijící legendou. Ve společnosti byl uctíván a děti se o něm učili ve školách. Údajně se snažil svou glorifikací měrnit a zkoušel to dokonce u T.G. Masarika, Ale ten mu, jak to sám si líčil později spoluvězňům, odpověděl. Tož jendo, nechej to tak. Lidé mají rádi legendy a je nějaká legionářská tradice. A si prý jen povzdechl, kdyby to aspoň nebylo v těch učebnicích. Jednou se na toto téma rozčil také během procesu před Národním soudem. Za celý svůj život jsem se nikdy za hrdinu nevydával. Řekl jsem již, že jsem byl raněn před bitvou u Zborova, bitvy samé jsem se ale nezúčastnil. Byl jsem vždy proti tomu, aby se o mně mluvilo jako o hrdinovi odmítl jsem i zasazení pamětní desky na svém rodném domě. Po návratu do vlasti se Jan Sirový ubytoval v podnájmu v domě pražského advokáta doktora Ferdinanda Hellera a jeho ženy Běly. Svobodný generál se s nimi natolik zblížil, že ho téměř adoptovali. S paní Hellerovou měli společnou zálibu, karty a hlavně bridge. Jinak to byl uzavřený muž, ale dobrosrdečný. A také v celku společenský, i když na veřejnosti mluvil nerad. Naopak velice rád četl do kapsy a byl vášnivým rodem. Po smrti doktora Hellera v roce 1929 se Jan Syrový, v tom čase již armádní generál a náčelník hlavního štábu Československé armády, s ovdovělou paní Bělou v červenci 1930 oženil. I jejich manželství zůstalo bezdětné. V polovině 30. let si pořídili vilu v Dobřichovicích, kde trávili většinu času. V Praze bydleli od roku 1932 ve služebním bytě v bývalé tzv. kadetce v ulici na valech, kterou však po nacistické okupaci zabrala SS. Přestěhovali se do ječné ulice, kde Běla Sirová v únoru 1942 zemřela. Po dvou letech se generál znovu oženil s Anou Koudelkovou, manikérkou své první choti. Od března 1926 nahledl Jan Syrový na pět měsíců do nejvyšší politiky. Jako minister národní obrany v úřednické vládě Jana Černého. Poté se vrátil do nejvyšší štábní funkce, v níž ho v roce 1933 vystřídal generál Ludvík Krejčí. Syrový se stal generálním inspektorem Československé brané moci a v této funkci ho zastihly dramatické zářijové dny roku 1938. Odpoledne 21. září uslyšeli lidé z rozhlasu ústy herce Zdeňka Štěpánka text prohlášení, kterým Hodžova vláda svou původně negativní odpověď na anglo-francouzskou notu z předchozího dne změnila. Nyní, pod tlakem nočního ultimáta vyslanců Newtona a Delacroix, s navrhovaným odstoupením pohraničního území Německa vyslovila souhlas. Po Praze se v zápětí schromažďovaly davy a večer se podařilo demonstrantům prorazit kordon hradní stráže a pronikli na hrad. Tisícovky hrdel požadovali demisi vlády a skandovali My, My chceme, chceme generála, generála Syrového a dejte, dejte nám, nám zbraně. zbraně. V naději na paralizaci demonstrantů a s cílem přimět k odchodu nechal prezidentův osobní tajemník Prokop Drtina jednookého generála vyhledat. Ač byl Syrový znám jako řečnický antitalent a nikdy veřejně nevystupoval, po velkém přesvědčování se nakonec po 22. hodině na balkóně třetího nádvoří objevil a promluvil. Přivítal ho velký jásod a potlesk. Se souhlasem demonstrantů byla přijata ta jeho slova, která pochvalně přitakávala jejich odhodlání přinést oběti k ochraně celistvosti země, ale jakmile nabádal ke klidu a rozchodu, Dav nesouhlasil. Situaci nakonec zachránil až písničkář Karel Hašler, který vystoupil na stejný balkón a svůj temperamentní projev ukončil výzvou, aby se šlo manifestovat ke hrobu neznámého vojína. Celý příští den probíhala na hradě jednání politických předáků o složení nové vlády. Generál se jich nezúčastnil, neboť byl poslán do rozhlasu. Dopoledne přivezl na hrad koncept projevu, který Edward Beneš upravil a zřejmě právě při této příležitosti Syrového nabádal, aby přijel premiérskou funkci a pomohl svému národu. Generál před Národním soudem po válce vysvětloval, že mu totéž bylo tlumočeno i Milanem Hodžou, ačkoliv prý opakovaně namítal, že pro takovou funkci nemá žádnou průpravu ani způsobilost, protože se politikou nikdy nezabýval. Byl hodžou poučen, že dostaneli rozkaz, musí jej jako voják splnit. A tak se i stalo. Po demisi Hodžovy vlády večer 22. září byl syrový pověřen se vlády nové. Ve skutečnosti však neměl na výběr jejich členů sebemenší vliv a dokonce až z jejího složení se dověděl, že se stal i ministrem národní obrany. Přitom veškerá pravomoc ve vojenských věcech přešla na náčelníka hlavního štábu generála Krejčího a výkonnou politickou moc si ve svých rukou ponechal prezident Beneš. Ať se stal premiérem, nemohl Syrový žádným způsobem ovlivnit politický vývoj a to v situaci, kdy nevratné rozhodnutí jiných bylo spojeno s jeho jménem. Abdikací doktora Beneše 5. října 1938 pak na vládu a premiéra padla odpovědnost i za všechny další proměny, které fakticky stvořili stát, jen se od minulého lišil mnohem více než jen pomlčkou ve slově Česko-Slovensko. Můj s páskou přes pravé oko byl spíše pozorovatelem než tvůrcem politického vývoje, ale svými podpisy předsedy vlády tento vývoj legalizoval. Po zvolení prezidenta Emila Háchy předal Syroví 1. prosince 1938 premiérskou funkci Rudolfu Beranovi, ale zůstal v jeho vládě ministrem národní obrany do 27. dubna 1939. S jeho jménem tak byl zpět i osudný 15. březen 1939, kdy byl nucen sestoupit na samé dno a již po druhé v krátké době vydat kapitulační rozkaz. Velmi mu také přitížilo, když se v novinách a časopisech objevila fotografie, jak 16. března na hradě podal Hitlerovi ruku a německá propaganda snímek prezentovala pod titulkem Setkání dvou starých frontových bojovníků. Po rozpuštění armády a likvidaci ministerstva obrany byl Jan Sirový penzionován. Musel opustit Prahu a uchýlil se do své byly v Dobřichovicích. Zde byl po celou dobu okupace pod kontrolou gestapa, které nasadilo do vily svého člověka jako domovníka. Do odboje se syrový nezapojil, protože stěží mohl jako muž, jehož každý na ulici poznal, nějak konspirovat. Nicméně ještě předtím převedl za podpory premiéra Eliáše fondy sociálního ústavu legionářského asi 10 milionů korun pod zprávu ministerstva vnitra a tyto peníze pak byly využívány na podporu rodin zatčených vlastenců. Po celou dobu okupace neučinil žádný pro německý projev a nedopustil se sebe menšího náznaku kolaborace. Hned první den pražského povstání se přihlásil na jeho vojenské velitelství a několikrát nabídl své služby. Byl však odmítnut. Záhy po skončení bojů je 14. května 1945 zatčen a dlouho vězněn bez sdělení obvinění. V tisku je skandalizován jako jeden z nejvýznamnějších kolaborantů, ale poprvé byl vyslechnut až v březnu 1946. Později spoluvězni Jakubu Zemkovi o pozadí svého procesu řekl. Nabízeli mě, že půjdu od soudu domů, když budu svědčit proti Beranovi, aby mu mohli dát provaz. Odmítl jsem to. A tak jsem dostal 20 let. Po rozsudku retribučního národního soudu prošel na vojina degradovaný Jalcirový tři vyhlášené věznice. Valdice, Mírov a Leopoldov. A na svobodu se dostal až po takzvané Velké amnestii v roce 1960. Po žádosti o podporu dostával 190 korun měsíčně. A tak musel ve svých 72 letech ještě do práce, aby měl z čeho žít. Čtyři roky si přivydělával jako noční hlídač, aby posléze získal alespoň minimální důchod postačující k přežívání v bídných podmínkách. Zcela zapomenutý zemřel v říjnu 1970, aniž mohl pomyslet na obnovení svého procesu a rehabilitaci kterou by mu byla vrácena čest vojáka.